schody. Možná hodně z vás má strach po nich jezdit a přitom je to vlastně jenom nakloněná rovina. Ale chápu, že ty ostrý hrany a nebezpečí pádu z toho dělají trošku jiný příběh. A přitom, kdybyste vzali kolo, strčili do něj, tak to dokáže projet samo. A potom přijde cyklista, za krkem má obrovský fobie, začne příliš brzdit, hodně svírá to kolo začne být nervózní, cyklista začne být nervózní a to je špatná cesta. Ta dobrá je dát kolu prostor, aby ukázalo, co umí. Je potřeba si uvědomit, že když kolo má něco přejet, tak se musí točit kola. Když hodně brzdíte, kolo skáče ze schodu na schod a vaše jízda je neklidná. Brzděte plynule a jedním prstem. Zadek, vaše těžiště, posuňte dozadu a vytočte mírně do stran kolena a lokty, aby kolo mělo prostor pod váma jet. A to drncání odpružte hlavně v kolenou. A poslední rada, dívejte se před sebe. Držte přímý směr jízdy, aby se vám nezakroutily řidítka. Uvidíte, že krok po kroku, stupeň po stupni, ten strach překonáte. A nezapomínejte, bavte se s kolem.